synu, jsi dospělý, vyšlu tě do světa, aby si tam nalezl internet. Jelikož naši poddaní říkají, že naše království je zaostalé. Táto, teď to vážně nejde. Zítra mám ples s princeznáma, pozítří jdu na diskotéku. Teď to vážně nejde, tak za měsíc, za 2, možná za 3, ale teď ne. A ven! Z mého zaostalého království! Ty nevděčníku! Kam jdeš? Do zahraničí. Proč? Pro internet. Povolení máš? Nic na mě nezkoušej. Umím kung fu! Na to být expert, takže bych... Nebuď drzej. Já jsem že to nic neřekl. Víš, kolik maníků jako ty sem přijde? V pořádku. Běž tam na tudy. A nic. Oni se nepokoušej. Já jsem hodnej jako beránek. Beránek. Prachy nemoživo! Nic nemám. Jak nic nemám? Mě to ukradli. No to si děláš prdel. No, to se stává. Ty jdeš pozdě, tak já bych šel, viď. No počkej, kam půjdeš? Hele, vy máte monokla. To To vidíš, ta práce si přináší oběti. Tak kam jdeš? pro internet. Pro internet? Mhm. Tak to přeju hodně štěstí. To bude ještě zajímavé. A pozdravuj ode mě. Koho? Tvýho bratra. Pánové a dámy, vyzývám vás na souboj. Kdo se mnou své síly změří, neprohloupí. A pokud ano, běda mu. Tak co, zkusí někdo své štěstí? Ich. A vy, malý pane? Tak ukaž. Mladej. 20 mi, 20. Mladý, ukažte, kolik máte zajíčků. Tady mám 500. Fajn. Fajn. Ale vy mě stejně neporazíte, to nemám vůbec. Tak se vsadíme, že vás porazím. O co? Já mám ještě víc. Dobře. Když prohrajete, všechno je to mé. Když vyhrajete, dávám bonus. Dobře. Tady máte 300. Díky. Tady 500. Štědrý. Jste nějaký moc štědrý. No. Věříte si, pane. Dobrá. No, Když dobře. vyhrajete, vrátím vám i všechny vaše peníze. Znám dobrou větmu. Tak, souboj může začít. Teď. Nezastaví. Máš štěstí, je ten škrábanec. To je dobrý. Moje penízky. Mám Penízky. dneska fakt den. Jak jsem slíbil, všechny vaše peníze, hlavní cena. A tady ještě prasátko. No dá. Kdo jsi a co zde pohledáváš? Jsem princ ze sousední země a zajímám se o internet. O internet? Je někde ve vašem království. Jak v království? Snad v paláci, ne? A můžu vstoupit. Dobrá, moc se mi to nelíbí, ale králův příkaz je králův příkaz. Co jde mě? Vaše jasnosti, přišel se o vás ucházet princ Harbisk. Nech vstoupí. Den. Dobrý den. Mám dárek. O, dárek. To je ale krásné prasátko. Jak pak se jmenuje? Dimon. Krásné jméno pro krásné prasátko. Ale proč jste vlastně přišel, princi? Jistě se mi nepřines dárek jen tak. Zajímám se o internet. Vy nechodíte. Čím vám nechodí? Já se jmenuji internet. Vy jste internet. Ano? Ale- Ale jste tam přišel, ne? Ale to není možné. Jo, dokažte to. Dobrá. Vlastním stránky seznam. Najdu tam, co neznám. Dále. Každý den si hraju na klávesnici.
Komu to ještě nestačí? Vlastním spoustu CDček. A nakonec ideální pokrytí sítě. Viď? E-maile. Tak co, synu, jak byl ve světě? Skvěle, našel jsem internet. A kde ho máš? Chtěl bych se na něj podívat. V koupelně. Co dělá internet v koupelně? No převlíká se. Jak se může internet převlékat? Internet je moje budoucí žena. Moje nastávající se jmenuje internet. Už to máš v hlavě nějaký? Internet není počítačový program? No ne.